hodiny. Jak daleko to dojede, ten Legrand? Záleží, jak rychle. My jsme teďka natočili, že tady máme na se to dá jako otevřít, ta věc, nebo ty spínače dá se jezdit rychlejší, ale je to jako na ten city provoz jen na těch 50 km, může jezdit 80, jo, ale... A dojezdovka je zase podle stylu jízdy, do těch 90 km. Záleží, jak kolik, jak to jedete plným kotlem, anebo... Tam dali docela levný baterky taky, aby to bylo levný, jako by nám. Jsme jako náš pokus, nebo mysl je v tom, že uděláme auto, jak my jsme chtěli přivést tu nabíjecí stanici, že to má být jako celkový ten celek v tom, aby se jako ukázalo, že... A nabíjíte jak dlouho? 4 hodinky, tam jsou olovo-želové baterky, jako želový. A chtěli jsme jako dát se tam dát něco nejlepší, ale to zase schodu skočí ta cena toho cenu. Cena, my jsme takhle, my jsme to tady nějak... No tak pojď. No, ne, my jsme tady... Ne, děkuju, já vám málo příležitost. Pěkně, já vám děkuju, ano. Tak to pak složte a... Ano, a projít si ještě můžete.